Ok, takže čus lidi, já vás vítám u dalšího videa. V tomhle videu zkusím najít takový modrý krystal. A potom ho spojím s tím grumpáčem a mělo by to prý fungovat nějak, že když to vykopu, tak by mi to mělo jakoby ten rovnou jakoby vypadat, když to potom vytěžím. Takže až najdu ten modrý kámen, tak se asi ozvu. Ok, tady mám ten krystal lidi, takže teď ho vykopu a ok, takhle nějak to vypadá, že to máte spojený a pak tady v té kejvce musíte jít do té arény číslo 3 a tam něco udělat. Ok, teď pojedu do obchodu a ještě tam dolů a pak vám ukážu ten kámen. Andro, tak mě dovezu ty zelený jeskyně a musím mít avk. Jenom do toho level 2. Ok, už jsme skoro tady. Ok, takže Andro zkoušel tenhle ten, to má to vypejkání. A já zkusím tenhle ten, protože ten je nějaký jiný. A nakonec stejně zkusím oba, protože prostě chci co nejvíc těch krumpáčů. Ok, Ondra, já půjdu si teďko. Ok, teď už jdeme na to místo, mimochodem tohle je docela drahý matroš, takže teď už jdeme na to místo, kde jsme ještě na videu nikdy nebyli. Nebo jakoby byli jsme s námi podívat, ale tak. A tohle to používá Ondra, já zkusím tohle to, ale udělám si stejně potom obojí, takže jak jsem říkal. Takže, tak. Tak co mám teď dělat? Hele, teď si budeš muset vzít ten jeden kámen do ruky. Tak já beru to Ečko teda. Pojď za mnou. Tady to dropni na tu desku. Dropni tam i krumpáč. Počkej, já zkusím dát nějaký jiný. Já je tohle se nejde dropovat. Backspace musíš dávat, aby to droplo. No tohle tenhle se nejde dropovat, ten old picker. Nemáš nějaký krumpáč, takový ten starý? Takový ten druhý? Jo, mám. Tak zkus to, jestli to bude. Nebo to mám dropnout já na dej mi ho, dej mi ho, dej mi ho. Jo, okej, okej, okej. Tak schválně. To, kde je ten kamel? Tady, všechno. Jo. O! Jo, dál. Tak dobrý, tak uděláme rovnou oba. Jo, ale on nebude mít, ono to bude mít trochu načítané. A ono to možná nebude mít. Hele, já ti ještě nebudu říkat, co to dělá. Jak jakože to kámo? No počkej, já ti to ukážu hnedka. Až bude mu nějakýho orečka. Nežikr kámo. Kopneš jedno a ono se to vytěží, ne? No. Budeš mu, nebo nevím kámo. A kde je ten druhý kámen tady? Tak já udělám rovnou oba teda. A myslím, že bys měl dostat to samý jak já, ale spíš to mě udělal asi naopak. Protože takhle si budeš plitvat ten krumpáč tier 3. To ještě jiný úplně. To ono to asi náhodě. Swift? Co to je, kámo? Počkej. Yes! O, 20% rychlej se reloaduje. Nice, tak to je dobře, že to použiju na ten tier 3. A ten druhej, je sice tier 2, ale třeba nahoře se mi to bude vyplatit používat víc. A teď ti ukážu hned, teď ti ukážu, proč se mi to bude vyplácet víc. Jestli teda Emerald, no já ti to asi ukážu spíš na uhlí vlastně. WTF, proč na uhlí? Protože Emeraldy jsou tier 3 podle mě. Nejsou. Ne? Protože můj kimbač umí těžit jenom tier 2 a 1. Okej. Okay. A to by mi to nevytěžilo. A předvyka to bylo. Okej, lidi, takže našli jsme ještě dva krystaly a asi už pojedeme a ty dva krystaly zkusíme v nějakým videu, je prostě nazbírat co nejvíc a pak je všechny zkusit. Ale možná bych je zkoušel jenom na ty tier 2, že jo? Ne, kámo, protože na tier 3 to kámo, to je na 4 krystaly třeba 4000. Kámo jo, ale když si to fakt padne ještě něco mega lepšího, třeba nejlepší krumpáč, co se zatím a hej, tam máš další obojí. To nebyl, to byl to. Nebyl, to byl.
použiju to ten. Kámo, ten boom je strašně dobrý a já nevím, jestli jsem to natočil na video, takže když tak vám to ukážu ještě jednou. To můžeš zkusit tady na písku. Jo, a jo, počkej, zakej, zakej. Já to zkusím na kamenu, ještě ten boom. Prostě to přijde na boom. What the f? Pak to, jsi si jistý, že to fakt má přepejkat? Mělo by. A nebo možná to má dvakrát větší drop, jedna z toho. No jo, tak to jo, z toho by ti měli panu drone 2. Nebo já nevím, zkus ten kámen. Ne, spíšku to těží, dávám. Zkus kámen. Tenhle sem jsem stěžil já, ty nemůžeš tenhle sem. Ten nemusíš. Okay. Na dvě, kámo, já to dávám na dvě rány. Jo, tak to dostáváš dvojnásobek. To se dává druhým týrem normálně nedáváš, ne, kámo. Tak to dostáš určitě dvojnásobek. Jo, to je vypečený. Jo, to jo, ale na ten písek to nefunguje. Ale tak tohle to je jedno, ono tohle je lepší. A ono to i dává, ale ono to dává i hodně a na dvě rány to dávám, což dává tier 3, vtf. Ono je to nějaký buglý, ty nemůžeš vytěžit to, tier 3, ale můžeš těžit jakože sílu. Hej, já se můžu podívat i na statistiky, pomocí té ruky na statistiky tvýho vozu. Nejvíc to jede 30, má to Grand Color a vlastníš to ty. A víš, že to, že víc jede ten menší to auto, co bylo. Vím, no. Tak dík, jak mi můžeš to nechat, můžeme nechat ty kameny, já si je nechám do bejsky. Co jenom myslíš? Nemyslím. Já mám ty 300 zádu, jo, ty. Já vím. Tak za, až tam budeme, tak mi vypni to, abych mohl všechny tvé věci mi vypni prostě. Až budeme na TT. Já už udržím to. To prodám já. No prostě to vypni, všechno to vypni. Jo, všechno, vypino. No můžeš. Počkej, se ještě podívám, jestli fakt nemůžu sebrat něco z toho. Dobrý. Ale ještě myslím, že se můžu, tak bych ještě mohl odvést domů. Jo. Nebo ty mě jakoby odvést nemůžeš, protože ty kameny odletí. Ne, prosím tě, neodletí. Půjdu pomáhat. Já jsem si zvýšil plácku, jestli vidíš. Jo, jinak lidi v minulém díle, teda ne v minulém díle, za kameru jsme získali tyhle ty velký auta, protože jsme našli v minulém díle, že tu dobrou areu, takže proto se nám vydělali peníze teď tak krásně. Já si jsem někam dám ty kameny. Já to musím vyzkoušet na tom kopru, protože kopr vím, jak to hra přepečený, ten hnědej. Oranžový. Je to? Tohle z toho malý auto jede nejvíc 50. Nedává, jo, přepejká to, no. Nedává to víc, ale. A tohle se taky jede 50. Tam ty dvě auta projdou stejně, ty má to malý a tohle z toho. Ale to mi chtěla přijde tohle z toho rychlejší. Nevím, přidává to stejně, ale vypejká to, což je mega cool. Protože já už vlastně nemusím jít ani do bejt. Tak. Teď koupím tady tohle, 2800. Ok, lidi, už jsem tady zase, mám tady dva krystaly. Takže tady vezmu jeden. Hej, jeden. A jdu tam. Když tam hodím už nějaký, který má něco. No! Co? Já jsem tam hodil něco, co už mělo. A ono to z něj udělalo... Cože? Ono to z něj udělalo jinej. Fakt? Ale asi jsem rád, že jsem ho tam hodil. Byl to zbytečné, no. Byl to ten boom. Landing hits deal 20 damage to. Hele, vydává to o 20% damage víc a možná s tím budu moct zničit i stromy. Zní to divně,
Ale... Jo. Knopáčem těžit stromy, tak to jo. A když můžeš se potom ještě vrátit pro jedno to a můžu ještě udělat jeden díky tomu. Takže mám 20% rychlejší a 20% lepší, to není špatný. A pak s tím zkusím ty stromy. Very good. Tak tam je Oras Ortrin. Ok, já teď zkusím tenhle nepoužitý do toho hodně, bum. A vznikne mi... Není to to samý, že ne? Ne. Jasně, že jo. Bomba, vole, můžu dvakrát ničit stromy, dvouma knupáčem a najdu třeba. Tak mi jeden dej. Na. Jak jako na? No na, no. A když ti dám za to čistý? Na. Protože já můžu teďka vzít, najít dva krystaly a udělat si dva jiný zase díky tomu. To mohlo by to začít poukat. Ok, takže jsem se rozhodl, že bych zkusil zkombinovat prut. Ono to fakt jde, ty vole. Co to? Na. Kámo, já jsem dostal snad to nejhorší, co jsem mohl. Co jsi dostal? Já jsem dostal, že ten prut se, že jo, mezi tím, co budu rybařit, dobíjí o 25% rychlejš. Jenže ono, že jo, než ti to najde rybu, tak se ten prut stejně dobije. Tak já to teda asi nechám jeden prázdný krumpáčník na příště a zkusím to zkombinovat s ještě jedním kamenem. Ok, lidi, takže teďkon druhý kámen. Bum. Prosím, něco dobrýho. Ale, what the f? Dobrý no, tak já mám vole, že ten prut dává o 25 větší damage. Tak ono to dává asi stejný enchanty, jako to dává na ty. Nevadí, já ti dám ten krumpáč a bude to fajn.